je připravena další dvojice. Přichází pan Štěpán Mácha. Pánové a čísleči nás bývají ještě oželovat, tak mi dovolte, abych pozvala další dvojici. Přichází pan Pavel Pilecký a slečna Kateřina Kropová. Přichází další dva studenti, přichází pan Jiří Petrus a také slečna Kateřina Landová. Prosím, maturantelna, už to bylo hodně paní
třídní profesorku. Také můžeme klidně zatleskat, protože maturantky si zasloužili potlesk, když si šli pro smrteku. Paní profesorka Dana Pinčová vyslala šerpu od svých maturantů také květinu jako poděkování. A i paní ředitelku si maturantky dovolí ošerpovat. Paní ředitelka Zdenka Cimická vyslala také báječnou šerpu a určitě i pítička pro ní je na radost a také jeho poděkování. No a teď musí zaznít skladba, která se jmenuje Studentská hymna. Kdo znáte, samozřejmě tady v sále, klidně zpívejte. Maturanti, pojďte si tuhletu melodii také aspoň jemně zamotovat. Bývalí maturanti, zaslouží se samozřejmě vám podcast.